představ, že Jarušek podepsal tu půjčku a kupujou ten barák. V Libušině. V Libušině, ano. Jsou blázni takových peněz, to je hrozný. Kde tam v Libušině? Já jsem mu přece půjčil. Tam, jak se přijíždí od Vinařic, tam je taková nová zástavba. Má to za zahraču. Tohle to tenkno. Má? Tak se rozhodli, když je dospělej, prosím tě. Má to za hradu. Má to za hradu. Tohle, když jste se jednou rozhodli, tak to musíš takhle. Má to... Má to za hradu. Kolik bude? Já to velko. Asi 10 000. 10 000. Moje za hrada. Nebo ptáčková. Tam tady mívá chlapa celou noc. Vaňka. Ale ta její dcera, ta to neví. Já myslím, že už něco tuší. Prosím tě, mě to říká furt, že už tady nechce bejt a tady ty... To máš. Co s tím? Co můžeš dělat? Nic. Ona není pravda, že nemůžeš dělat nic. Co můžeš dělat? Tak, můžeš tomu pomoct. Tak myslíš ránu do hlavy, nebo co? No tak, něco na ten způsob, aby slíbil, víš? Jseš dobrý. Nerád samozřejmě. Se jí ptal, co bych chtěl k těm 90, to mě fakt nenapadlo, ale... Ale teď, jak o tom tady mluvíme, tak přece oba cítíme, že by to byl dobrý skutek. Nemyslíš? Nalevo? Napravo. No právě, ale nalevo. Ale tak ty jsi jasně zřetelně říkal napravo. Ne, já jsem jasně řekl nalevo. To si děláš prdě. Říkal jsi napravo. Ježiš, tak i kdybych řekl napravo, tak myslím samozřejmě nalevo. Co ty hovado, ty nepoznáš babičku. Tak ale ty si ale musíš uvědomit, že já žiju v Austrálii.